sobie chteli uvidíte, a co tak divně začíná. Ten mohlo prožít vaše dítě, ať chce či nechce rodina. Ten může prožít vaše dítě, a nikoli jen na chmelu. A když se nad ním zamyslíte, dosáhl svého účelu. Jsme přece jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. A byla by věc nerozumná chtít rup navíc obracet. Chtít rup navíc obracet. Myslíme jenom